sister, don't you let her fail you. Sticks and stones may break your bones, but man who looks could kill you. Oh, oh, hey, come out way, suka, suka, na, na. Come on, come on, it's ale, ale, with the suka, suka, mama. Tak já jsem Jihočeška, já jsem se narodila v Písku, ale tam jsem se jenom narodila, protože jsem vyrůstala v takové malé vesničce, která snad ani není na mapách, možná je na mapách pro cyklostezky, pro lidi, co jezdí na kole, protože tam opravdu je jenom rybník a kaplička a já si jako holka pamatuju, že tam jezdila i pojízdná prodejna a ta vesnička se jmenuje Měkinec. Je to opravdu malinká vesnička, kde jsem vyrůstala a kam jsem jezdila každý léto. Prostě jsme tam s klukama a s holkama blbli, jezdili na kole, lezli po stromech, chytali žáby, ale potom, když už jsem chodila do školky, tak už jsem chodila v Praze. Víte, já když jsem byla malá, tak si myslím, že krasobruslení byl hodně populární sport. Dneska už je to trošku jinak, dneska je asi populární golf a možná hokej, fotbal, tenis, ale tenkrát krasobruslení bylo hodně populární a mně se to samozřejmě jako holce líbilo. Takže vedle baletu a moderní gymnastiky jsem ještě dělala krasobruslení. Myslím, že jsem sem určitě cestovala díky krasobruslení, protože to většinou člověk cestoval úplně všude, víceméně po celé Evropě a občas se trošku dostal i do světa. No a teď jsme se sem právě vrátili díky představení a často sem jezdíme na Slovensko samozřejmě s činohrou. Jaký jsou třeba reakce toho slovenského publika? Tak když nebudu počítat Popelku, protože to jsme tady teď vlastně skoro každý víkend na Slovensku, tak s činohrou já mám ti pocit tak 4x, možná 5x za rok. A opravdu jako slovenský publikum na český herce reaguje krásně. A opačně to je, zase když slovenský herci přijedou do Prahy, tak zase naopak my tleskáme ve stoje a máme radost, že prostě vidíme hrát slovenský herce činohru. Tak jak sám vidíš, tak jsme na zimním stadionu v Bratislavě. Je to krásný zimní stadion, je novej. Půjdete se se mnou společně podívat na představení muzikálu Na ledě Popelka, kde mám teda tu čest hrát královnu, tak si to užívám. No tak jednak je to pro mě návrat asi po 20 letech prostě před diváky na brusle, což uvidíte sami. A hlavně já miluju cestování a když je jakoby to cestování propojené ještě s prací, tak to je úplně skvělý. Marilyn Monroe dneska, prosím tě, jo? Ano. Ano. Každý představení se bojím, že udělám ostudu a upadnu. Protože to víš, když hraješ činohru, tak je tam třeba 300 nebo maximálně 400 diváků, ale tady je třeba 2000 lidí v té hale nebo 4000 lidí, jo, tak to je, to by bylo. Stalo se mi to na generálce, ale to tam ještě nebyli diváci. Jsem se tam rozplácla, no. Šestý obraz se připraví Danuška Morávková. Danuško, věřím, že máš už na sobě brusle. Můj jediný úkol jakoby je nespadnout a já tam mám takový krátký malej tanec s mým synem a toho tančí Kostě Rus a vždycky, když dojedeme tady k jevišti, tak mi řekne Dana maladěc. Tak jsem taková spokojená. S Popelkou máme projetou skoro celou Českou republiku, vždycky je to podle toho, aby bylo jako velký zimní stadion, takže většinou je to ve velkých městech, teď jsme na Slovensku, no a samozřejmě se to překládá do ruštiny, překládá se to do němčiny, takže nás čeká jakoby turné po celé Evropě a snad třeba dáli pambu taky po celém světě, to bylo krásné. Jen roztáhnout křídla a vznést se jako pták. A na křídlech lásky pak odletět spolu do oblak. Ty jsi vlastně jak jazykově vybavená? Jak mluvíš? Čím mluvíš? Učili jsme stejně starý oba rusky, tak já ruštině rozumím těm krasobruslařům, ale samozřejmě, že už se stydím mluvit, protože jsem rusky dlouho nemluvila. Na Gimplu jsem se učila němčinu, takže točila jsem i několikrát třeba v Německu pohádky nebo nějaký filmy,
a domluvím se anglicky. Není to určitě perfektní, ale jsem třeba schopná se domluvit v Americe, domluvit se v Anglii, anebo když třeba nějaká role to vyžaduje, tak jsem schopná se naučit ten text v němčině, v angličtině. A dokonce, což bylo teda úplně nejbizarnější, jsem měla opravdu velkou roli v jednom japonském filmu. Všechno jsem se tam musela foneticky učit. A ta moje postava, kromě toho, že měla tatínka Japonce a uměla japonsky, tak ještě hrála na violončelo, takže to opravdu bylo výborný. Tak jedna z mých nejhezčích dovolených byla, když jsme s klukama sjížděli ve Francii kanál Niverne. Tak to bylo opravdu krásný a slíbili jsme si, že se ještě na vodu vrátíme, jinak na vodě jsem samozřejmě byla jako holka na damu, třeba v Ponišicích, a to jsme si taky slíbili, že jednou takovouhle dovolenou na vodě a pod stanem uděláme se synem, ale už si to slibujeme skoro 13 let, víš, protože mu letos Péťovi bude 14, no ale my bychom cestovali pořád, ale čas nám schází. Ono to moc nejde, pokud máš povolání jako já, tak většinou od září do června seš v divadle, do toho třeba točím, do toho syn má povinnosti, chodí do školy, takže si myslím, že třeba dáli pán Bůh a budeme zdraví, tak v důchodu, to by bylo hezký, to je hezký plán na důchod, ne? Hodně často jezdíme třeba do Řecka, ale je to jenom z toho důvodu, že to jakoby je víceméně blízko, ale my nejsme takový, víš, abychom se tam plácli k bazénu nebo se tam plácli k moři a jenom leželi. My máme rádi výlety, takže pořád cestujeme a třeba jsem byla úplně nadšená v Jordánsku. Tam moc lidí nebylo, ale to byla tak krásná země a tak strašně hodní lidi, Arabové. To bylo krásný, takže v Jordánsku jsem byla dvakrát díky manželovi, protože ten tam byl zase pracovně, jako já tady, a to jsem se teda užila báječně. Pravidelně jezdíme v zimě třeba na týden, to většinou jezdíme na hory lyžovat, a v létě pravidelně jezdíme buď na týden nebo na dva týdny a většinou k moři. Ale to víš, kdybych měla jakoby neskutečně času a neskutečně peněz, tak já bych chtěla procestovat celý svět, jako. To by se mi líbilo, no. Já si myslím, nebo tak jako nejradši utrácím peníze za cestování, že to, co vidíš a to, co prožiješ, ti prostě nikdo neveme. Třeba jsme byli na Kubě, jo, a my už si to třeba neuvědomujeme, ale vlastně za komunistů jsem pochopila spousty Kubánců, bylo tady v Čechách, studovali tady, umí česky, třeba už ne jako moc dobře, ale vzpomínají na Prahu, vzpomínají na paní Pilarovou, vzpomínají na seriály, na Nemocnici na kraji města, na majora Zemana, který snad taky jeden nebo dva díly se točili na Kubě. A třeba Kubánci, když si uvědomím, že tam mají jako těžký život a že spousty věcí nemůžou a nemají asi tak všechno, co máme jako by my v Čechách a nevážíme si to, tak jestli je to tím mořem nebo prostě těma lidma, tou povahou, to jsou tak zlatý a hodný lidi a vlastně mají třeba mnohem větší problémy než my a pořád se usmívají a pořád jsou optimistický a pozitivní. Když jsi na tý dovolený, tak jaký máš třeba kritérium na dobrý hotel nebo jak vybíráš třeba ubytování nebo takhle vybíráte to předem nebo jedete na blind? My už jako moc nejezdíme s cestovníma kancelářema a pokud jezdíme s cestovkou, tak si třeba necháme poradit od té paní, která nás má na starost, anebo se dá dneska podívat na internet, nebo máš spousty kamarádů, kolegů, kteří cestují, tak ti něco doporučí. Takže ale nejseš nějak přehnaně náročná? Ne, já si myslím, že hezkou dovolenou můžeš mít ve stanu, ale krásnou dovolenou můžeš mít samozřejmě i v pětihvězdičkovém hotelu. Člověk má vyzkoušet všechno. Ric nebo nic. Jo. Někdy se hotel povede, je krásný, tak tam samozřejmě pak seš málo. A pak, když vyfasuješ hotel pracovně, který je příšerný, tak máš volno třeba 3/4 dne, no, tak to tak je jako takový zákon schválnosti. Ale mě hotel vůbec nevadí. Já si to užívám, miluju právě cestování. Někdo se bojí třeba lítat letadlem, mě to vůbec nevadí a užívám si to taky. Děkuju moc krát, no to je, hele, i s kytičkou.
Děkuju, to je krásný. Já se musím trošku tomu smát, protože my si s Petrem děláme legraci z toho, že jsme takový kavárenský povaleči, víš, že máme rádi kavárny a je nám úplně jedno, jestli je to v Praze, jestli je to v Bratislavě, ve Vídni, v Paříži, takže my vždycky chodíme do kavárny a já mám ráda kafe. A zcela upřímně, já teda moc sladký nemusím, ale kdybych si mohla nějakou sladkost vybrat, tak bych si strašně ráda dala ve Vídni sachr. Ale ty se ptala, jestli mají opravdu dětský sachardort? No tak samozřejmě jsme v sachru, tak tady mají hlavně sachardort. To je úplně oblíbený mouční mýho manžela. Opravdu? Několikrát jsem byla v Egyptě, shodou okolností jsem tam i bydlela, když mi byly 4 roky, protože tatínek tam přednášel na univerzitě v Káhiře. Samozřejmě, že jako 4letá holka se z toho moc nepamatuju. Mám pár fotek, jakože malá holka u pyramidy, malá holka u moře. Takže vím, že pro naše to tam bylo krásný a šťastný období. Od té doby jsem byla v Egyptě, myslím, ještě 2x nebo 3x a já mám ráda jejich kávu a mám ráda i ty jejich čaje. Takže já kamkoliv jedeme, tak se snažím ochutnat místní jakoby kuchyni a dát si to, co oni pijou. Přátelé, tady jsou na nás tak hodní, že nás dokonce vzali i do kuchyně. Tady vedle mě stojí Laco. A já teda, Laco, se přiznávám, že kdykoliv jsem na Slovensku, buď soukromně nebo pracovně, tak si vždycky dám aspoň jednou halušky. Ale samozřejmě, že je neumím. Laco, tak nás to zkuste naučit. Co? Bude to? Půjde, půjde. Tak najprv si nastruj, dáte pár zemiakov. Ano. Pár zemiakov, do nich dáte polohrubou múku. Vymiesíte cesto, vláčné cesto. Môžete dať troška cesnaku, osolíte to a prepasírujete to cez vriacu vodu v slanej vriacej vode. A je to? A je to. A je to? To je takhle jednoduchý. Potom ich zachladíte a keď budú zachladené, treba do nich dať brinzu, zohriať ich na panvici. Troška smotaný a slaniny. Je tak, děkuju moc. Želaco pozdravuju. Moc děkuju. Odkážem dobrou chuť. Děkuju. Tak dobrou chuť, přátelé. Tak já si myslím, že člověk, když takhle rád cestuje, nebo často cestuje jako já, tak by měl možná i ochutnat jakoby tu místní kuchyni. Pamatuju si, že jsme byli v Thajsku a že jsme taky s Petrem zkoušeli místní kuchyni, chutnalo nám to, ale samozřejmě třeba brouky jsme si opravdu nedali, ale jsou takový frajeři, kteří teda pozdřou i ty brouky, tak to já zase nemusím. A nebo v Jordánsku taky ta kuchyně arabská byla moc dobrá, ale jsou tam určitý speciality, jako třeba beraní mozek, tak to jsme si teda taky nedávali. Tak když jsem se vdávala před 15 lety, tak jsem neuměla uvařit vůbec nic, ale můj manžel byl zlatý, protože mi říkal, že mu to nevadí, že umí rád a dobře objednávat v restauracích. Ale protože mám 13letýho syna, tak samozřejmě jsem se za tu dobu naučila trochu vařit. Asi to není jako na jedničku s hvězdičkou, ale vařím docela často, ale pravda je, že ten repertoár je teda menší než repertoár mých rolí. Takže víc mám divadelních rolí, než teda těch receptů v kuchyni, ale kluci teda všechno s láskou sní, ale oni nejsou problematický, když není doma nic jiného, tak si klidně namažou chleba s máslem. Přijíždíme společně do Vídně a k Vídni já mám takovej jakoby strašně milej vztah, protože jsem tady pracovala asi 2 měsíce, jsem tady byla na brigádě, když jsem tady pracovala, pořádalo se to mistrovství světa ve hře Go, což většinou hrajou matematici. Tak to bylo strašně hezký. Poprvé jsem tady byla na opeře. Tak teď stojíme u hvězdy skladatele Gustava Mahlera, který se narodil v Čechách v Kališti, zemřel ve Vídni a já jsem tady ve vídeňské opeře byla poprvé v zahraničí na opeře. To mi bylo asi 18 let a byla jsem tady na Mozartově kouzelné flétně a bylo to krásný. Dneska dávají Carmen a já musím do Prahy hrát Indickou banku, no.
Miluju Bizatovou muziku a šla bych se určitě podívat, jak to udělali tady. Hele, vidíš, režie Franco Zeffirelli, tak o toho jsem měla možnost vidět v Itálii Aidu a bylo to překrásný. No a jinak sem jezdíme do Vídně docela často, aspoň minimálně jednou za rok na takový ty vánoční trhy, které jsou krásný, načerpat tu atmosféru, projít se Vídní a dát si svařený víno a tak, koupit si třeba adventní věnec. Vlastně Vídeň mi trošku tou architekturou připomíná i Prahu, takže Vídeň mám moc ráda a je blízko. Priskot. Kapučino? Kapučino z Femech. Dankeschön. Danke. Dankeschön. Ale ty se ptala, jestli mají opravdu dětský sachardort? No tak samozřejmě jsme v sachru, tak tady mají hlavně sachardort. To je úplně oblíbený mouční mýho manžela. Vždycky třeba, já nevím, po půldenním chození nebo po celodenním chození se dojdeme na kafe a velmi často sedíme buď tady, nebo kousek dál je vstup vlastně do hotelu sachr, takže tam. Co na mě to úplně jakoby tady dejchá tou starou dobou, protože si myslím, že tady jsem chodili, víš, ty operní pěvce, operní pěvkyně a tady máš fotku Leonarda Bernsteina, takže jsem určitě chodili dirigenti a skladatelé, nešli třeba pracovat. Ty bys si třeba toužila jako nějak jako se jakoby pracovat takhle v cizím prostředí? Jako... No a která herečka by netoužila tady točit film? To víš, že jo, každá. Možná tím, že jsem mohla cestovat díky tomu vrcholovému sportu, tak jsem jakoby tuhle tu touhu neměla, ale kdybych se zamilovala do Američana, nebo do Němce, nebo do Francouze, tak si umím představit, že bych ho následovala. Asi jsme na to velký vlastenci a máme moc rádi Prahu a jsme na Prahu hrdí, protože víme, jak se líbí turistům, jak rádi u nás natáčí, jak Japonci jsou úplně okouzlený Prahu, jak jsou okouzlený naší vážnou muziku, jako našima skladatelama, naším divadlem. Asi kdybych někde třeba měla nějakou pracovní nabídku na půl roku, na rok, na dva roky, tak si to umím představit. Nebo kdyby můj muž měl někde pracovní nabídku na rok, na dva, tak bych ho uměla následovat. Ale je to těžký, jako mám v Čechách kamarády, mám v Čechách mámu. Máma už vlastně má jenom nás, tak je to takový jako těžký, no. Prvního suflé z kohoutí chřebíku, polévka z ústřic či bengalský mník, bašanti na víně, chcete-li na vínku. Tak často to nekupuju, často nemlsám, ale občas řeším. Když je dobrá čokoláda, nebo když jsme třeba tady právě ve Vídni, tak neochutnám něco, to, co umí ty cukráři, to by samozřejmě byl hřích. Já myslím, že každému to musí připomínat jakoby pohádku, protože všichni tady ty kuchaři, kuchtíci jsou teda neskutečně šikovní. Já jsem si říkala, jak je to asi pro ně stresující, víš, tady takhle pracovat a opravdu péct dorty a připravovat všechny ty laskominy před lidma, ale mám pocit, že jsou tak jako zvyklí, že tady pracují ve vitríně, ale opravdu je to jako z pohádky. A teď nemyslím jenom z naší Popelky, že ty naši kuchtíci stepujou a krasobruslí a dělají salta, ale je to opravdu jak z pohádky, no. Strašně ráda koupím, ale ani ne tak třeba proto, že bych to jako nutně potřebovala, ale spíš proto, že potom se na tu věc podívám a mám jakoby památku na to město, tak hadříky samozřejmě jako každá ženská si kupuju ráda, ale jako je hezký šperk, je pěkný dárek, proč ne?